Město Česká Třebová zahájilo informační kampaň na téma třídění odpadu. Kampaň bude dlouhodobá a je směřovaná k jarnímu otevření kompostárny a zavedení nového systému třídění odpadu a distribuci nádob na tříděný odpad občanům. Začíná se u školní mládeže a další akce budou určeny i pro dospělé. Nejde jen o samotné třídění, ale současně o snahu celkové množství odpadu systematicky snižovat. Nový odpadový zákon, který již vstoupil v platnost, je koncipován tak, že snížení množství netříděného komunálního odpadu je ekonomickou nutností. Právě Česká Třebová patří bohužel mezi města, ve kterých se třídí málo. V okolních městech dokážou vytřídit až dvojnásobek toho, co u nás. Popelnice měla přijít do plastu, do té popelnice. Tady máme další, co třeba kelímek od jogurtu. Ten patří taky do plastu. Co kdyby byl ten kelímek hodně špinavý, no, plný toho jogurtu? Tak už ho musíte dát do černé popelnice, protože by byl moc nečištý na to, aby se dal recyklovat. Každopádně tomu můžete zabránit tím, že ho například vytřete papírovou utěrkou předtím, aby nebyl masný. Ještě vám ukážu odpad. To byl odpad, už jsme taky mluvili. Podívejte, tohle dneska to je jenom polovina toho, co jsme tady třídili, už to bude mít nějakých 15 kg. Pamatujte si, že cokoliv, co skončí v černé popelnici, tak už je nenávratně ztraceno, protože odsud to bude na skládku a už si v tom nikdo nebude hrabat a nebude to nijak zpracovávat. Tak dnešní akce je vlastně první, kterou zahajujeme takovou intenzivnější kampaň předtím, než město zavede nový systém nakládání s odpadem v České Třebové. Je to akce zaměřená na základní školy, respektive na 5. a 6. třídu všech základních škol a na primu a sekundu gymnázia v České Třebové. A jedná se o fyzickou analýzu odpadu. Chceme ukázat žákům, že v každé nádobě, kterou mají doma na směsný komunální odpad, je ještě stále spousta věcí, které se dají dotřídit a které patří jinam. Čili teďka vlastně nám zaměstnanci pomáhají rozebrat sáčky, které jsou vyhozené s domovním odpadem. A ty sáčky dostrháváme a z nich vytahujeme teda věci a ukazujeme, že všude se vyhazuje to, co by mohlo být v nádobách na tříděný odpad komunální. To znamená, že sklo patří do skla a plasty do plastu a tak dál. Máme i na základě dnešního vlastně dopoledne informaci o tom, že v nádobách v České Třebové máme až 40% odpadu, který tam nepatří. Ta akce probíhá nebo bude probíhat 2 dny. A na konci z toho budeme mít i přehled o tom, protože každou tu věc, kterou vytáhneme z směsného komunálního odpadu, tak ty suroviny vážíme. Čili budeme mít informaci o tom, že v tomto vzorku, a ten vzorek, a to je taky potřeba říct, máme jednak z domovní zástavby, teda od rodinných domů, ale taky ze sídlišť, protože ten poměr nádob se samozřejmě v tom, co v nich je, liší podle toho, jestli to jsou bytové domy nebo rodinné domy. Čili budeme mít na konci nějaký přehled na základě několika nádob, které jsme vysypali a takhle fyzicky rozebrali, co v nich je a co v nich být nemá. Můžete jít zpátky za paní, ano? Co? Můžete jít zpátky. Já vám teďka povykládám o tom, co se s tím odpadem vlastně děje. Co byste řekli, že se děje s tím černým, s tím obsahem černých popelnic, s tím komunálním odpadem? Zhoří se někde třeba skládka a až bude ta skládka plná, tak se zahrabe, to přehrabe se nějak hnídou. Velmi dobře, ještě to. Já vám takhle pošlu každé, takhle nějak podívejte se a pošlete to pak i dál, protože mám ty obrázky jenom takhle čtyři. Takhle, abyste viděli, tak vypadá skládka. Víte někdo, kde je skládka, kam se ukládá odpad z České Třebové? Ví někdo, kde je nejbližší skládka? No, ano, má popelářské auto, přijede na tu skládku, tady vidíte, že ono v podstatě zvedne celý ten zadek a ten obsah, který má uvnitř, v podstatě vysype na tu hromadu. Po té hromadě se pohybuje tadyhle ten velikánský stroj,
kterému se říká kompaktor. Je to strašně těžké a drahé zařízení a ono v podstatě ten odpad hutní, promíchává ho s hlínou, tak aby v podstatě vytvořili tady ten velikanánský umělý kopec. Oni si v podstatě takhle jakoby budují takovou umělou horu, na který si ale nikdy neudělají čas jezdovku a nikdy to ani nezalezí. Recyklace je až ten konec, ale co se stane tím, když to popeláři? Besedy se školními třídami ukázaly, že páťáky a šestáky na našich základních školách toto téma zajímá a řada žáků měla o způsobu zpracování odpadu dobré vědomosti. Na prezentaci prováděné pracovníky firmy Green Solution s podporou českotřebovské společnosti Ecoby měli školáci možná první příležitost vidět odpad a jeho třídění poměrně zblízka. Touto ukázkou celá kampaň nekončí, ale naopak začíná. No a když říkám, že tohle je první akce, která se týká té informační kampaně k nakládání s odpady v České Třebové, tak je třeba říct, že na tuto kampaň po volbách naváže další, ta bude zaměřená na dospěláky, na obyvatele České Třebové, které si dovolíme oslovit, jestli by nemohli podle vlastně volebních okrsků přijít na takové komunitní setkání, během kterého bychom jim chtěli vysvětlit, co se chystá v České Třebové od příštího roku, proč se to chystá, jakým způsobem nám v tom můžou pomoct, budou-li chtít, protože nic z toho, co plánujeme, není povinné. Na druhou stranu, vzhledem k tomu, že jsme překročili už teďka v pololetí letošního roku objem odpadu na hlavu, který nám momentálně třídící sleva stanovuje, to je 200 kg na hlavu, tak když se nebudeme všichni snažit, tak to bude mít dopad do rozpočtu města a tím pádem vlastně každý českotřebovák, ať už se snaží nebo nesnaží, vlastně bude platit za to, že se nesnažíme všichni. Takže ta kampaň bude zaměřená právě na to, abychom vysvětlili, proč, co, odkdy a jak.